Takže čus lidi, jdem hrát tady tu hru, myslím, že se to jmenuje Soccer Star. Už jsem to natáčel dřív na kanále, ale teď to jdem ještě jednou, protože teď už jsem viděl, že to je hodně vylepšený ta hra. Kamo, díval jsem netrefil takovou branku. Takže tak. Nějakýho, který vypadá jak já. Čekej, tady už byl jeden, který vypadá jak já. Tu ten. Yes. Czech Republic. Centr. Pomůžu, kámo. Zatím ještě nemám zápasy. A tohle je šíba. Totální kámo šíbenice. A takhle já lidi hraju. Doběhu a on to centruje. Tady už se to nahrává a kámo, proč? Ať nemá šanci, tak lidi dám ránu. Rána se dá tak, že to prostě uděláte rychle tu čáru a ne, že ji budete dělat pomalu. Takže centr. Kámo, so close. Centr, takhle někde. Takhle nebude vidět, ten brankář kámo nevěděl. Level 5 už mám a level 6. Ještě nemám zápasy, to jsou jenom tréninky. OK. Tak přímáky mi půjdou. To si myslím, že já. Takže kámo, kupu to dobře zatím. Tam jsem já, takže já si to nahraju. A nahnu to do šibenice. Tady to už je trošku jakoby zápas. A já to vystřelím, hele. Já to fakt vystřelím. Mně to je, že jedno. Ještě líp. A je tam. Kamo, proč si dávat ty šibenice, když je nedám? A tam prostě k tyči. Budu hrát normálně. Bum, pravá šíba. Určitě Dortmund. A chtěl bych být asi 14. Takže dobrý. Müller. Chyt, to ne, kámo, já jsem... Tak. Jak se budu jmenovat? A nastupuju na hřiště. Za Dortmund. Tak pojď to, kámo. Tohle už je zápas, takže... Nebudu čekat. Kámo. So close, kámo. Já mám to tady. A míč letí. OK, to. Tak dá gola můj spoluhráč, mohl jsem hrát já. A on že... Bum, a on to centruje, že jo? Jasný, že to centruje, ale centruje to na mě. Nebo ne centruje, ale
Bum. Na tu tyč, kde je golman. Mně to nevadí. OK, lidi, vyhráli jsme. Nějaký balíček? Je to jak ve Football Strike, ne? Jdem na to, kámo. Centr. Tak to byl blbej centr, kámo. A takový by mohl být dobrý. Takhle, kámo, se to střílí. Zase na tyčku, kde byl golman. Neví golman prostě. Jinak jako na to, že jsem začal kariéru a už jsem v Dortmundu. Za pokrok. Ale tak to není moje chyba, že jo? Takže jeho chyba. Yes, kámo. Hattrick. Co to melu, jaký hattrick? A nastupuji na českou scénu. A trénink. Přímák. Oh my god. Já prostě dobrý. To byl dobrý, no. OK, lidi, tak vypadal ten přímák a gól. Okay, už proti nějakému státu, takže už hrajeme mistrovství. Takže nahraju a střílem. Kámo! Krásný centr. Proč ale nahrávám. No, vsaj, kámo, já prostě chci dát kola za sebe, tak mě nechte být. Takový to, když chce, prostě. Lidi, tohle video moc dlouhý nebude. Ještě ho podle mě zastíhám, takže bude ještě kratší, ale pak půjdu ještě na trénink, což i v realitě chodím na fotbal, což podle mě i víte. Počkej, ať mi sedí k Dortmundu. To je dobrý. Jdem na další zápas. Centr, bum, kámo. A moje první hlavička v kariéře, myslím. Mbappé. OK, hlavička. Dobrý. Trénink, tak pohodě. Kámo, to by to wow! Jakože... A nechápu lidi, co by to nevystřelili takhle. Prostě ať to golman nechytí, ale ať to prostě přes ty mříže někde prostě, ať se to trfí do brány, že jo. No, už jdu proti Wales, kámo, tak tady je Bale, hele. Tady už je Bale. A to mě je jedno, ať tam je klidně Cristiano Ronaldo, protože já tady dávám go. Šuj. OK. Gol. Dortmund, takže další zápas je za tým. Takže ty pojedeš tamhle. Ale to vůbec nebylo offside.
na to nemyslel. Kámo, tak to bude mega krásný gol, jo. Vemeš, nahraješ. Kámo, tak tohle bude mega krásný gol. Vemeš? Jo? Nahraješ to mě. A lavička a gol, kámo. Co říkám? Mega hezký gol. Gol. OK. Já to tam, že ho můžu hrát, no. Další zápas za Dortmund, hele. Mě nechtěl, takže přijímák a nedal jsem, bohužel. Tak tohle to jsem já, kámo. Proč nenaznačíš? A mám dát takovou kola, kámo. Kámo, tak tohle bylo dobrý. Jej! Kdo lidi, to bych to ukončil, takže